Osm nejrychlejších kraulařů mezi 2003 a dráha 1 Matěj Šálek, plavecký klub Příbram. Na dvojku Marek Peringer, plavecká škola Rybka Brno. Dráha 3 David Řezáč, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha 4 Patrik Kourek, Jihlavský plavecký klub. Na pětce Milan Kučera, ASK Blansko. Dráha 6 Aleš Balcar, SC Pardubice. Na sedmičce Petr Urbánek, Zlínský plavecký klub. A dráha 8 Jan Teplý, SC Pardubice. Číslo 4 a 5 zuří boj o zlatou medaili Patrik Kouzek versus Milan Kučera. Na trojce to nevzdává David Řezáč, který vypadá, jak když plave do cukrárny, ale je to hodně rychlá záležitost. David Řezáč, dráha číslo 3, bude nejrychlejší a stane se držitelem mistrovského titulu. David Řezáč 58-67. Jako druhý Patrik Kourek 59-27 a pod minutu šel ještě i třetí Milan Kučera v čase 59-26.